Takže krásný večer. A krásný večer, teď takto na úvod tu nechám tuhle miniaturu. A já doufám, že jste se mě nelekli, jelikož v tomhle rozpoložení jsme se ještě nesetkali. Přeju vám krásný večer, krásnou noc, dobré ráno, dobré dopoledne, poledne, odpoledne, krásný večer. Už jsme zase to uzavřeli, ucyklili. A zkrátka vás moc vítám u videa, které nechci úplně označit návratem nebo začátkem něčeho nového, i když to tak trošku je. V prvé řadě chci strašně moc poděkovat Edovi, který mi zapůjčil tady tuto webkameru, protože původně jsem tohle video už chtěla natáčet na svou novou webkameru, kterou jsem objednala před pár dny z Alzy. A chvíli jsem o tom uvažovala, jestli opravdu ano, nebo ne, protože ta webkamera stojí 3000, je to přece jenom nějaká jako investice na to, že tohle je můj koníček, ale protože třeba tenhle mikrofon. Na který nahrávám, tak ano, na stream je úplně super, ale kupovala jsem ho vlastně primárně kvůli své brigádě. Tu webkameru jsem kupovala přímo prostě pro knihánkov, ale um, je to sice koníček, ale já to miluju a je to součást mého života. Takže jsem si řekla, že tu webkameru koupím, protože s ní budu plánovat a točit spousty videí a není to jenom lákačka. V podstatě ta webkamera souvisí se všemi novými cestami, které plánuju. Tak, ten zvuk by měl být dobrý, doufám, <laughs> snad to bude v klidu. A tehdy na streamu jste mi psali, že ten zvuk je dobrý, tak budu věřit tomu, že i v tomhle videu snad bude dobrý. Je to poprvé, co takto nahrávám. Je to něco úplně jiného, nového, protože já jsem vždy točila, že jo, jak jste asi zvyklí, normálně přes foták. A taková videa zůstanou samozřejmě, na tom stojí knihánkovská povídání a celkově knižní videa, krom teda lákačky, budou pořád ve stále stejném formátu. A ve stejném duchu. Nicméně tady v tomto rozhraní se budeme setkávat poměrně často. Budeme se tak setkávat u lákaček. A potom teda ještě u těch nových věcí, které plánuju a které bych spustila už teď v říjnu, ale bohužel tím, že mi nepřišla webkamera, tak to asi budu muset odložit. Ale uh, budeme se takto prostě setkávat uh, často, takže možná vás to překvapilo, doufám, že vás to úplně neznechutilo, že se u toho nebudete nudit, nebo vám to nebude nějaké protivné, protože já bych tady v tomhle rozlišení chtěla uh, natáčet uh, často. I když potom až mi přijde nová webkamera, tak ta videa budou vypadat ještě trošku jinak, protože uh, mám tu představu, že to bude na full time, protože dneska budu pracovat uh, s počítačem, s obrazovkou, budu vám ukazovat uh, obálky knížek, ale potom ta videa, která plánuju, tak uh, tam takhle jakoby, uh, obrazový materiál uh, nebudu mít, takže to bude zase trošičku jiné, ale bude to na tom stejném principu uh, webkamera a mikrofon. Já sice natáčím na YouTube, ale přiznám se, že nerada... Uh, Jeden z důvodů, proč nestříhám videa, je ten, že já nerada se na sebe dívám a nerada se poslouchám. A u lákaček jsem to samozřejmě vždycky musela dělat, že jsem se na to video zpětně dívala, já se jinak fakt na svoje videa nekoukám. dívala jsem se na něj a vkládala jsem tam ty obálky a tak dále. A, tady tenhle nový způsob fungování mi umožní to nedělat, protože já to teď všechno natočím na jeden zátah, potom tak to chci točit i ta další videa, prostě na jeden zátah nestříhat a to nahraju, jo, takže tady to teoreticky ani neprojde uh, rendrem. Jsem fakt teda zvědavá, jak tohle bude vypadat. Doufám, že to bude dobrý. A hlavně jsem zvědavá, jak dlouho. Um, ten OBS dokáže nahrávat, to, že fakt třeba, když budu mluvit hodinu a půl, tak snad mi to neusekne. Možná tu lákačku budu nahrávat i víckrát. No, takže, uh, toto je teda nové rozhraní, nový formát videí. Uh, dneska je to poprvé, je to improvizované, protože mám teda Edovu kameru, která sice je uh, taky HD, ale ta moje webkamera, která přijde, uh, bude lepší, protože Eda to má uh, tak, jak to mám v podstatě teď já, jo? že jsem v nějakém rámečku, on to má hlavně na stream her, ale potom ta moje webkamera by fakt měla být lepší a právě kupovaná i přímo, že to bude na, na full display. Takže ta kamera teda časem přijde lepší, zvuk pro takový, jaký bude teď a já jsem strašně zvědavá, co na to řeknete, snad se nebudete nudit. No, jinak klákačkám jako takovým, tak tohle je opravdu um, velký návrat, jelikož já jsem poslední lákačku natočila v červnu 2018, takže už jsou to dva roky a čtvrt. A já jsem přestala hlavně z toho důvodu, že to bylo strašně časově náročné. A to teda, to teda musím říct, že stále platí, kolik hodin jsem vložila jen do téhle první části. To asi radši ani nebudu počítat, stoprocentně je to víc než 10 hodin a to je to jenom první část. Je teda pravda, že jsem si jako svůj návrat vybrala zrovna dobrý měsíc, vybrala jsem si říjen 2020. Na podzim vždycky vychází víc knížek, ale teda letos musím říct, že letos to fakt stojí za to. To se mi stalo poprvé v životě, že bych byla nucena tu lákačku rozdělit na více částí. Tohle je první část, tady vidíte teda všechny ty knížky, o kterých nás podáme, hovořit. Přesně řečeno, jich je 91, takže jedna obálka tady chybí. Možná si někdo všiml, už takhle, že by to nevycházelo. Ta jedna by tady byla navíc, takže jedna tady chybí. <laughs> to jsem teď na sebe něco prásklažil. Každopádně projdeme dneska pouze knihy od Euromedia a Albatros Media a já se teda pokusím potom připravit další část. Um, ty lákačky většinou mi lidé psali, že je baví, že se vám líbí, že díky nim uh, poznáte knihy, na které se třeba můžete těšit, které si přidáte na seznam. Často mi píšete nebo jste mi psávali, že vám to ruinuje peněženku. Uh, s tím já musím souhlasit, já to mám taky tak, uh, jelikož uh, po tady uh, Tohle, po tady tomhle videu po vytvoření tohoto videa se můj seznam na databázi knih rozrostl o desítky kusů. A je to šílené, jo, takže já bych jenom chtěla říct, že je to oboustranné, že to tak možná působí na vás, ale působí to tak i na mě. Jo? Takže to jenom, abyste věděli. A jinak teda, co bych ještě tak řekla. A časově je to teda šílené, já neříkám, že to budu dělat každý měsíc nějak jako pořád, ale teď aktuálně jsem měla chuť se k tomu vrátit, protože mi to opravdu hodně baví a hlavně mám potom ráda ten pocit, když přijdu do knihkupectví a přesně vím, co je co. Jinak samozřejmě lákačka neobsáhne úplně všechny knihy, jo, protože to, to opravdu není v mých silách, ale snažím se vybírat to, co zaujalo mě, a nebo tak nějak možná od všeho trošičku, ale rozhodně tady nejsou všechny knihy, které v daném měsíci vychází. Uh, plus bych teda ještě podotkla, že mě velmi těší zprávy. Občas někdo z vás mi napsal, jestli bude lákačka. A uh, sledují uh, tenhle formát nebo tuhle rubriku i knihkupci a uh, knihovníci. Takže lidé, kteří přímo pracují s knihami, tak bych jen chtěla poděkovat uh, za to, že mě sledují uh, prostě nadšení knihomolové, stejně jako jsem já, ale že mě sledují i lidé, kteří s knihami pracují a může to pro ně být třeba nějakou inspirací, tak to mě velmi těší. Takže to asi na úvod a můžeme se do toho pustit, protože nás čeká 91 knížek, což není úplně málo. A budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete v podstatě úplně cokoliv, co vás napadne, ať už k lákačkám nebo i tady k tomuhle formátu rozbržení, natáčení, je to prostě úplně jiné natáčení, než na jaké jsem zvyklá. Svým způsobem je takové možná trochu více hmm. No, intimní, já nevím, je to, je to zase trošku něco jiného a já jsem zvědavá, jestli se mi to fakt osvědčí a budu takto natáčet ty formáty, které plánuju, protože ty možná tak budu točit různě po nocích. To jsou právě ty formáty, o kterých má babička pří, říká, že mě pak někdo zabije, takže, <laughs> takže uvidíme. Uh, no, ale teď už opravdu pojďme na lákačku. Takže já to tady zavřu. Koukám, že se to ano, mělo by se to furt nahrávat, tak to je dobrý. A otevřu toto a kliknu tady. Tak, mimochodem, a, asi vidíte, že tady... Ježiš, ježiš, má šňůra, to ne, takhle musím. Asi vidíte tady a, ty okraje. A kdyby někdo z vás věděl, jak v OBS můžu nastavit a, oříznutí, jo, že nahrávám obrazovku, ale třeba kdybych chtěla to oříznout trošku o ty uh, bílé strany, tak mi určitě napište, nebojte se, budu vám vděčná, jelikož já jsem na to nepřišla. Takže uh, nevím, prostě myslím si, že buď vám tenhle formát videa sedne nebo nesedne, buď se vám na to bude koukat dobře nebo nebude. Já třeba knižní videa často s sled, uh, stylem, že poslouchám, um, já jsem chtěla, abych zachytila i ty obrázky, i ty obálky, ale tak možná to nebude sedět každému. Krom toho, tohle je první video, takže je to i takový můj pokus. Je to na webkameru, která ani není moje. Ale nasvítila jsem si to tady a doufám, že to pro vás bude aspoň trošku příjemné a že si to se mnou užijete, protože já jsem se na to těšila strašně moc. Tak a pojďme na to. Kdo o tom ví? 2. října Kalibr. Jak vidíte, Leslie Kara od autorky bestselleru Fáma. Fámu četla moje mamka, líbila se jí, ale za ní spíš takové průměrné čtení, takže těžko říct, jestli do téhle knížky půjdeme. Určitě se o tom budeme radit v knihkupectví. Tady máme hlavní hrdinku Astrid, které je 32, je to bývalá alkoholička, což já třeba v knížkách nevím, jestli úplně mám ráda, to jsou takový ti nespolehliví vypr vypravěči, <tivo> takže úplně nevím. No, každopádně ona se po pobytu v léči, Vrací ke své matce do přímorského městečka, kde se seznámí se sympatickým mladíkem Joshem. Každopádně někdo ví její tajemství z minulosti a bude ho chtít otevřít a um, nejspíše zmínit život. Takže to je nová Leslie Kara, kdo o tom ví. Jako další tu máme Odeonku. Na světě žijeme každý jinak, která vyšla 1. října. A tady ta knižka nás provede mnoha místy, poznáme mnoho postav. Co se týká těch míst, tak tady můžu uvést Francie, Kanada, Dánsko, Kostel, Hražské doupě. Široký výběr, a takže nahlédneme do různých míst světa. Vypravečem je Paul, který má takovou startovní pozici, že jeho tatínek je dánským pastorem a maminka je pilotkou, je to napůl indiánka. No a potom je tam nějaký spoluvězeň Patrik, tak já nevím, jestli se teda se nějak odstne ve vězení, těžko říct. Každopádně u té knížky je uvedeno, že je přítomen jemný ironický humor. Takže třeba pro mě osobně tahle knížka určitě ne, ale kdo má rád odeonky světovou literaturu, tak by ho to mohlo zaujat a já se pak budu těšit na názory. Další kniha na pokraji sil 2. října Ikar. Tak ovšem tahle je velmi zajímavá ta tam mě zaujala. Tu mám rozhodně na svém seznamu. <laughs> Mimochodem, ta obálka ve mě trošku evakuje knížky z mota, nevím, nevím proč, no to jedno. Na mě to rozhodně lákavý. jinak by mě ta knižka ani nezaujala, že jo. Máme nástupiště a tam je naše hlavní hrdinka Morgan. Morgan najednou je v situaci, že k ní jde neznámá žena, která jí dá do náruče malé dítě a následně ta žena skočí pod vlak. Takže jako šílené, samozřejmě. Uh, u policie žádný ze svědků nepotvrdil výpověď té naší hlavní hrdinky, takže uh, teď dobrá otázka, jestli tím viníkem nakonec není Morgen. Mohla si to celé představit nebo nějak těžko říct, jo? protože ona sama dlouho toužila po dítěti, takže nějaký ten motiv nebo důvod, příčina uh, je tu na místě. No, každopádně ta Morgan, ona prostě si to pamatuje, ona začne pátrat po minulosti té ženy, která se jmenovala Nicole, byla matkou toho malého dítěte. A teď otázka, jo, ta Nicole, ta Morgan to začne, um, začne to na ní působit tak, jako by ta Nicole se něčeho bála, jo, jako by tam byla paranoa, jako by ji někdo pronásledoval, jo, před něčím nebo někým utíkala? Těžko říct. Každopádně to nebezpečí momentálně možná začne hrozit i Morgan. Další kniha Materský kód. Tak tady už možná vidíte uh, lidskou ruku a nějakou ruku robota. A, ano, je to tak. 1. října na karatelství Laser. My se ocitáme v roce 2049, uh, kdy stojí lidstvo na pokraji vyhynutí. Jedinou nadějí pro celé lidstvo a společnost jsou geneticky upravené děti, o které se starají tu výchovu zajišťují na programování roboti. My takto sledujeme jedno dítě, holčičku, a právě její matku robota. Léta ubíhají a pak najednou boom, přijde rozkaz zničit všechny robotické matky. Přitom za tu dobu se už vytvořilo silné pouto mezi tou naší hlavní hrdinkou a tou její robotickou maminkou. Takže těžko říct, zachrání nás nebo nás zničí. Myslím, že částečně to bude i psychologické drama, taková knížka k zamyšlení, ale možná i to napětí tu bude přítomno. Asi ta kniha bude mít přesah i do nějakého, jako nějakého filozofického zamyšlení se nad společností, i nad těmi roboty a tak dále. A smečka. Smečka Joli 5. října, jak vidíte na motivy celovečerního filmu, ona ta knížka má i filmovou obálku. Je to na motivy českého filmu z prostředí mládežnického hokeje. Máme 16-letého hlavního hrdinu Davida, předpokládám, že to je tento chlapec. A on je hokejista, a bojuje s cukrovkou, jo, takže v tomhle je uh, handicapovaný, můžu to tak říct, oproti svým kamarádům, jo, oproti uh, klukům, kteří prostě hrají hokej a, a jsou zdraví. Jo, to Bohužel, on nastupuje do nového týmu, ale rychle se v tom týmu uh, stává outsiderem. Jo, a přichází uh, bohužel i lavina šikany. Takže smečka šikana je potvora. Zhroucený čas. Zhroucený čas, 5. října, Laser. Nevím, proč teď tu knížku tu má menší. Možná i zkusím zvětšit trošku. Teoreticky byste měli vidět lépe. A to je autor temné hmoty nebo spíš nejen temné hmoty. A já jsem tu temnou hmotu četla, mně se to nelíbilo. Já sice miluju cestování časem a všechny tady tyhle věci, ale temná hmota to ne. Já nevím, třeba po letech bych na to pohlížela jinak, ale tehdy poprvé to nebylo pro mě. No, tady máme epidemii, při které jde o to, že ty, epidem, ty oběti dohání k šílenství, jejich vzpomínky, které však nikdy nežili. Je prostě dohání k šílenství vzpomínání na něco, co jsou oni ani neprožili. Jo? Takže nám je to rozhodně zajímavý. Um, v, potom se tam dočtete, že v ohrožení nejsou naše mysli, ale samotná struktura času. Jo? Takže opět to tady tak trošku zavání uh, to, těmi hrádkami s časem, i když, jak říkám, uh, pro mě třeba ta temná hmota, mně se to nelíbilo. Jo, mně se to nelíbilo a myslím si, že tahle knížka určitě bude mít i nějaký filozofický přesah. Jo, Jinak, co se týká hlavní hrdinů, tak hlavní hrdinové v této knize Detektiv Berry a neurovědkyně Helena. Jo, Strhující naprosto jedinečná jízda, která mě donutila číst až do noci a vykašlat se na všechny povinnosti, dokud ze mnou nebyla i poslední stránka, píše autor Martiana. Takže zkusíme vrátit zpátky, nebo jestli se to... Mm -hmm. Tak super... A co mám dělat? Dobrý. Tak, Pustina. Opravdu v tom říjnu je velké množství knih. Ponurý a znepokojivý severský thriller. Pustina je taková sestřička, která vychází 5. října u Nakratosí Kalibra knize Stříbrná cesta. Je to stejná autorka. Stříbrná cesta, my tu knížku máme doma, já jsem ji ještě nečetla. Ohlasy mi přijde, že jsou docela rozporuplné. Uh, ale já se na ní moc těším. Ta pustina zní taky velmi dobře. Ta obálka tu knížku vystihuje perfektně, protože přesně tak, jak ta obálka, jo, tady tohle, tak já si představuju to prostředí v knížce. A my se ocitáme ve vesnici na konci silnice, ale možná i tak trošku na konci světa, je to prostě švédský venkov, takové špinavé prostředí. Jo, v anotaci je uvedeno, že, tam, že to je prostě plné špatných lidí, jo. je tam závist, chudoba prostitutky, drogy. Je to prostě takové jako že já nevím třeba, jestli bychom tam chtěli žít, jo, jako příroda taková ponurá, ale dejme tomu, já třeba mám ráda samotu, ale tohle, tohle asi úplně ideální nebude. Tak, pustina. My tu máme hlavní hrdinku, která se jmenuje Liv, ona pracuje na benzínové pumpě a má despotického tatínka, jenže ten její otec je nalezen jednoho dne mrtvý. Ona v tom jejich soužití si připadala jako v kleci, nebyla šťastná, spíš tak přežívala. Nicméně samozřejmě ta jeho smrt najednou všechno změní a hlavně kdo to udělal a proč to udělal, jo. Tak, Sedm lží, 5. října IKAR. To je kniha, která mě velmi zaujala podle anotace, ale mám pocit, že na Goodreads zase tak dobrá hodnocení nemá, nicméně ano, zaujala mě. A my tu máme nerozlučné kamarádky, které spolu kamarádi už od svých 11 let, je to Jane a Marny. Mm. Kolem dvacítky se obě dvě zamilují, obě dvě se provdají za milé, hezké muže, takže je to takové ideální, jo, i to přátelství, kamarádství je ideální. Prostě kamarádi se spolu roky od dětství, teď jako ten život tak nějak plyne, tak nějak správně, jo, plyne tak, jak má, no jenomže ono to samozřejmě není tak ideální, jak už to bývá často, že se něco zdá idylické, ale právě to, co se zdá idylické, většinou má velké trhliny. A jde o to, že Jane toho manžela své kamarádky Marny vůbec nemá ráda a kdyby neřekla tolik lží, mohl ještě žít. Dostane příležitost říct pravdu, odkrývá a přiznává svých sedm lží. Je to anotace, která podle mě dokáže nalákat, zároveň zůstává tajemná, tak to asi má být zvlášť u thrilleru. A těžko říct, co se z toho nakonec vyklube, mohlo by se z toho vyklubat klidně nějaké fanatické milování nebo stalking možná i té kamarádky Jane vůči té Marny, já nevím, těžko říct, ale jako mě ta knižka zaujala, vypadá dobře. Dům soli a smutku 5. října Joli. Uh, ta obálka je naprosto nádherná. Je to další young adult fantasy. Je to první díl z nové série. Nebo počkat, ne, to teď si nejsem jistá. Možná je to i standalone. Omlouvám se tohle, tohle, teď nevím. Takže pardon. Uh, každopádně uh, tahle knížka by měla být temná. Až jako trošku do hororu a ta obálka je teda fakt nádherná. Já nevím, jestli zrovna v tomhle rozlišení, jak já to mám, v té velikosti vidíte všechny ty krásné detaily, třeba tady toho mořského koníka, ale je to, je to fakt krásná obálka, ale zároveň taková trošku temná jako ta knížka. Dříve bylo 12 sester. Čtyři z nich však zemřely. Vždycky takovou jako nečekanou smrtí, nebo prostě, že byly to mladé holky. Jedna zemřela smrtelným pádem, další zemřela na mor a tak dále. Uh, říká se, že ta rodina je prokletá. Uh, tady máme hlavní hrdinku, která se jmenuje Analej a je to jedna teda z těch přeživších sester a ona chce odhalit pravdu. Co se stalo? Proč se to stalo? Jak tomu zabránit, aby se to neopakovalo? Uh, ty její zbylé sestry chodí na záhadný noční bál. No a teď otázka má se k ním ta naše hlavní hrdinka přidat, co tam dělají, s kým tam tancují. jo? A te, takže toto je v podstatě to, co se dozvíte z té anotace. Takže o, opět ta kniha si nechává jakousi o, tajemnost a moc se toho vlastně nedozvíme, ale asi možná někteří mi dají za pravdu, že to zní velmi lákavě. Tak miluji sám sebe, jako by ti šlo o život. 7. října pragma. Uh, autor na vrcholu, ale pak zároveň i na samotném psychickém dně. Cesty a typy, jak najít znovu sílu, aby člověk fungoval na všech frontách. Jo? Takže například, abyste vypli uh, na pět minut, jo? abyste na pět minut prostě na nic nemysleli, nic neřešili, nechali starosti tak nějak jako plynout pryč. Jo? Jo? Nebo třeba uh, doporučuje rozvrhnout si denní povinnosti. O což třeba já se snažím, ale nejde mi to, protože nestíhám. Vy jste dnešek. No, každopádně mě na tom hodně zaujalo, že ten autor byl na vrcholu, ale pak zároveň na samém psychickém dně. Já si myslím, že občas je ta cesta taková zákeřná, pozvolná, pomalá, občas to jde šupem. Jo. Je to teď otázka, co je horší oboje. Není dobré, samozřejmě, ale vždycky má smysl bojovat. Takže tahle kniha by určitě mohla někomu pomoct. Šťastné dívky, 7. října, Joli. Uh, všichni mi odpustí, já vím, že máme korektní dobu a uh, já vůbec nemám nic proti Černochům v žádném případě, ale mě tahle ta obálka se nelíbí. Já nevím, prostě, nebo spíš jako, mně se tam prostě nelíbí ta holka, jo. A teď já, ne, protože Černoška, ale mně se prostě nelíbí, jo. Takže uh, doufám, že teď to zase někdo, že jo, protože v dnešní době ta korektnost, jako samozřejmě já jsem jako pro, aby nikdo nebyl utlačován, abychom všichni měli stejná práva a tak dále, ale zároveň je možná občas trošku jako jo, protože člověk to může přetočit, co vy řeknete a tak dále. Takže ta obálka, mně prostě se nelíbí ta slečna. Ale tak dobrý. Tak, a tahle knižka zní hodně zajímavě, až jsem taky jako začala v podstatě uvažovat, že bych do ní šla. Um, jako děti prodány. Není majetkem domu radosti. Takže jinými slovy jsou to prostitutky, jo, pokud jsem to dobře pochopila. No a máme tu uh, hlavní hrdinku, dívku Clementin, uh, která v obraně zabije klienta a tím spustí lavinu událostí, které všechno změní. S ostatními dívkami se rozhodne k nebezpečnému útěku uh, za svobodou. Já tuhle knížku budu sledovat, protože mě by zajímalo, co se z ní nakonec vyklube. Já osobně si myslím, že se z ní vyklube... Uh, takové jako drama, ale zároveň by se z ní mohl vyklubat i survival klidně nebo thriller, takže budu sledovat, mám ji na seznamu a zaujala mě. Tak, předpovodní nová knížka od české autorky Anny Bolavé vychází 7. října u Odeonu. Ta anotace je velmi záhadná, ale snad jsem se někde dočetla, že tahle knižka by měla být i částečně horor, nebo jako jo, mělo by to být fakt něco temného. Um, každopádně můžu říct, že rozhodně důležitým motivem v tomto příběhu bude voda a budeme sledovat životní příběhy a osudy více postav. Sleduju tě. 7. října Kalibr, ta obálka je taky pěkná. I když možná to je takový útěk, jako že na jednu stranu by mohl být takový ten romantický, jo, že za má běží ten kluči na váš jo, s tím foťákem a teď vy pak uděláte takovou tu fotku s tou rukou, ale tady toto bude útěk nepříjemný před někým, kdo vám chce ublížit. Tak tohle je první díl z nové série, vy to tady i vidíte, případy seržantky uh, medí A Ono to bude více případů, které spolu možná budou souvislet. Já si myslím, že v něčem ta knižka bude takovou tou typickou detektivkou, že to bude vyšetřování a tak dále. Každopádně ten jeden prvek z té anotace je naprosto úžasný. Navíc na Goodreads ta knižka má 4,28, takže já jsem ji přidala na nákupní seznam a vypadá to, že ji jako budeme časem pořizovat, protože to hodnocení a ten prvek, jo. V anotaci se dočtete, že krom teda dalších věcí, dalšího vyšetřování v té knižce půjde i o to, že na odlehlém místě se nachází kontejner. Jo. To je jako to možná zní, ale to není vtipný, jo. Takže na odlehlém místě se nachází kontejner a v něm je žena. A sleduje i její vrah kamerou. On totiž velmi rád vidí své dílo, a umírání v živém přenosu. Tak tohle mě hodně zaujalo. Takže po téhle knižce já osobně půjdu, nebo ji alespoň mám na seznamu a budu ji sledovat. Tak psí poslání příběh Elí. 7. října Pikola. A není to jiná knížka, kterou od pana Bruse Kamorona v tomhle videu uvidíte. Já do těchto videí nedávám dětské knihy, jelikož jen ty dospělácké nebo Young Adult a stačí k tomu, abych nestíhala, aby to byla obrovská prostě videa, takže kdybych měla zpracovávat ještě dětské knížky, tak asi fakt jako toto by bylo na 10 hodin, jo? protože už tak nevím, jak tohle bude dlouhé. Hlavně doufám, že mi to ten program fakt nahraje a že třeba ten zvuk, no já doufám, že se vám na to bude dobře koukat, nebo aspoň dobře poslouchat. Doufám, že ten zvuk fakt nebude, uh, že nebude problém se zvukem. Tak, ještě musím vychytat, jak přesně do toho mikrofonu mluvit, protože se to samozřejmě liší od toho, když natáčím přes ten foťák. Jsou to dva úplně jiné způsoby natáčení. No, ale tuhle dětskou knížku uh, jsem se musela prostě přidat, protože je to Bruce Cameron, je to autor psího poslání a vlastně tahle knížka je knížkou pro děti, ale vychází z psího poslání. Je to příběh Elí, uh, napínavá dobrodružství statečné fenky Elí z bestselleru Psí poslání, tentokrát pro malé čtenáře. Um, Eli je pátrací a záchranářský pejsek, je to přímo postava z toho psího poslání a vyskytují se tam i psovodi, jako lidi, kteří se potřebují navzájem, takže předpokládám, že to všechno samozřejmě dobře dopadne a že se asi i oni spolu nějak tak najdou, zamilují se do sebe nebo se aspoň s kamarádí. Andílek. Zdá se jako nevinnost sama uvnitř se ale možná něco skrývá. A tohle je kniha, kterou si myslím, že určitě budeme kupovat. Já mám tenhle motiv velmi ráda. Sice to taky není v podstatě nic nového, protože filmů s touhle tématikou bylo už dost a knížek v podstatě taky. Ale je to téma, které mě vždy zaujme, nějak tak chytne za srdce, protože to zavání už i tím hororem. A, a tahle kniha je navíc ještě velmi dobře hodnocená v zahraničí. Máme tu dokonalý pár. Kristofra a Hanach. Oni se milují, mají fakt jako se strašně rádi, mají krásný, úspěšný život, ale chybí jim jedna věc. Nebo, no, teď věc, no. Chybí jim prostě k dokonalosti dítě. Jo, nedaří se jim mít miminko. A jednoho dne, protože oni oba dva pracují v nemocnici, se tam objeví týraná šestiletá holčička. To berou možná jako znamení, nebo prostě rozhodnou se ji adoptovat. Jenže tady potom dochází k problému, že ta malá holčička toho svého nového tatínka, našeho Kristofra, začne milovat, nebo spíš zamiluje si ho, má ho hrozně ráda, ale novou maminku, naši Hanach, tak tu začne nenávidět. Tak teď tady máme Erkl Poirot, první a poslední případ 9. října Kalibr. V roce 1920, což je 100 let, Agatha Christie vydala první detektivku. A tohle je právě speciální edice, kde máte první a poslední případ Erkela Poirota. A, a přičemž to nejsou pouze ty romány, jako ty příběhy, ale jsou tam i různé zajímavé doplňky, jako například jo, materiál navíc, například analýza textů a, a další věci. Takže tohle je spíš tak jako fakt pro fanoušky uh, tohoto vyšetřovatele. A já to tady dávám spíš tak jako pro zajímavost, nebo mně se to líbilo, takhle, že uh, to vymysleli na počest. Toho výročí 100 let, že se takhle vzal první a potom poslední případ. Je to takové nostalgické. Zázraky lidského umu, architektura od počátku věků do současnosti. 9. října, Univerzum. Tohle je výpravná obrazová publikace. A pokud to mám nějaké fanoušky architektury, tak tahle knížka by se vám mohla líbit. A najdete tu divy světa vytvořené člověkem. Stonehenge, velká pyramida v Gíze, velká čínská zeď a součástí jsou i příběhy těch staveb. Jo? Takže to by mě asi bavilo možná i nejvíc, kromě těch krásných fotek, jako takové ty zákulisní, jakože proč a co a jak a co se tam třeba stalo. Nový domov. Tak 9. října Ikar, tahle knižka ve vás možná vzbuzuje trošku válku a máte pravdu. Tady jde v podstatě o to, že na začátku války byly poslány stovky dětí z Londýna na venkov, aby byly ubráněny bombardování a hrůzám války, jo, aby unikly před nebezpečím náletu. A takto dopadla i naše hlavní hrdinka, sedmiletá holčička Pearl. Ona se na tom venkově setkává s ženou Vivien, která je taková zahořklá, životem zklamaná. Ona samozřejmě vůbec o žádné dítko nestojí, jako o nějakou tady malou holčičku, nikoho se neprosila o dítě. Um, Tahle knížka sice ano, bude na pozadí války, ale bude se soustředit především na budování vztahu těchto dvou postav. Jo, té malé holčičky a té ženy zklamané životem Vivien, která sice na začátku zahořkla, ale potom si předpokládám, k té malé holčičce vybuduje silný vztah, když těžko říct. Takže spíš takové psychologické drama. Sedm kruhů pekla, Státní zástupkyně na stopě Mezinárodní mafie pedofilů, tak 12. října Kalibr. A toto už je pokračování, první díl se jmenuje Sedm barev krve. A máme tu státní zástupkyni Helenu, která se momentálně nachází v situaci, že někdo unese obě dvě její dcery. A nejspíš zatím stojí Mezinárodní mafie pedofilů, to znamená mocné a vysoké kruhy. Další kniha, zase zvětším, Madame Piaf a píseň lásky, 12. října IKAR. Ano, přesně tak, tato knížka se zaobírá skutečnou postavou Edith Piaf, přičemž začínáme v roce 1944 v Paříži, kdy potkává talentovaného mladého zpěváka. Stanou se z nich milenci. A pak, co bude dál, to uvidíte, když se do tahle knížky pustíte. A ah, zase mi to nejde, já to asi nebudu. No, dobrý, už jsem to pochopila. Tak. A plavec ve tmě, jak vidíte, další odeonka. A tohle by mohlo být potěšení pro všechny, kteří máte rádi A ty LGBT, ježiš, já se tady strapňu, prostě příběhy o homosexuální lásce, jelikož od 14. října tady se ocitáme v Polsku v roce 1980, kdy jsou letní prázdniny a máme tu hlavního hrdinu Ludvika, který půjde na vysokou, ale právě v tom létě před nástupem se zúčastní zemědělské brigády, kde právě poznává chlapce Januse. Oni se společně koupou, štou knihy, no a potom dělají samozřejmě i jiné věci, prostě se do sebe zamilují. Ale pak přijde konec léta a návrat do tvrdé reality, jo. Varšava, drsná realita. Uh, otázka, jak budou žít dál. Myslím si, že tahle knižka bude taky čtená a já asi jako vyloženě, že bych se do čtení pustila, to ne, ale kdyby třeba někdo četl a dal mi vědět, jak se mu líbila a hlavně jak dopadla, mě by zajímalo, jestli jim to vyjde nebo ne, tak budu určitě ráda. Další knižka Křehká struna od českého autora Filipa Staňka, který je mimochodem um, herec a tanečník. Tak, 14. října brána. Jsou to povídky. A ty povídky se zaměřují na dnešní svět. Jo? Na takový ten dnešní, rychlý, konzumní, spotřebitelský svět, ale i co se týká vztahu, jo? což třeba jako je to otázka názoru, za mě je to špatně. Já tady tomuhle rozhodně nefandím. A nejsem jako by to, že jako až po snadku něco s někým to ne, ale mě se prostě, mě osobně nedokážu, kdybych byla nezadaná, tak nedokážu si představit, že že nevím, střídám kluky jak ponožky a tak dále. Jo? Nebo nějaká nevěra, nebo tak fakt ne. Takže sociální sítě, virtuální komunikace, nevěra, všemu tady tomuhle se tato knížka věnuje. A další kniha je Vzorná chůva 14. října IKAR. Knižka, která opět nepřináší nějaké extra nové téma, ale je to téma, které mě zajímá, které mě vždycky chytne. Takže my tady tuhle knížku rozhodně budeme sledovat. Je perfektní možná až příliš. Mrazivý psychologický thriller, který vám nedá spát. Um, máme tu... Hrdinu Marka, který je policista, potom on má uh, partnerku Melisu, která zase podniká. No, a oni našli dokonalou chůvu pro jejich děti, jo, protože oni oba dva jsou prostě časově zanepráznění, ale podaří se jim najít dokonalou chůvu, která se jmenuje Jade. Nicméně, opět není všechno tak ideální. Je tu jedno velké ale. Mark totiž uh, zjišťuje, že tu Jade už kdysi potkal a tuší, co má v plánu. Takže těžko říct. Opětně napadají takové různé scénáře, že třeba mohli spolu něco mít, mohla to být jeho milenka, nebo třeba on je policista, tak mohl vyšetřovat nějaký případ, který se jí týkal, ona se na něho mohla nezdravě upíchnout, anebo to nakonec je celé jinak. Nevím, ale přijde mi to zajímavé. Milostný příběh jednoho života. Já doufám, že tady ten můj OBS program dokáže zachytit, jak tahle obálka je překrásná, protože ona opravdu je nádherná. Je taková nostalgická, taková podzimní. Je tady stará paní na lavičce a je s ní i pejsek. A já prostě miluju tady tyhle obálky, miluju obálky, na, které, na, na kterých jsou pejci, samozřejmě. Takže za mě je tahle obálka dokonalá. Tuhle knižku u mě určitě uvidíte. Ona vychází 16. října u Ikaru. Tak, takže ano, obálka dokonalá. A my se tu setkáme s ženou Missy. Ona ta Missy, když ta knižka začíná, tak už je to prostě stará babička, už je to stařenka. A ona za sebou má krásný život, jo, na který uh, velmi ráda vzpomíná. Ona vystudovala univerzitu, uh, měla skvělého manžela, dvě děti, ale teď prostě v tom stáří je to všechno jinak. Ona zůstala úplně sama ve velkém domě, který je plný vzpomínek. A tak vzpomíná. Já si myslím, že to určitě bude uh, psychologické takové smutné uh, drama o stárnutí a o samotě. A takový nostalgický návrat myšlenkami do doby, kdy to bylo jinak, kdy ta misi byla šťastná, obklopená láskou, ať už tou partnerskou nebo i tou mateřskou. Já právě tady tohle. Um, já prostě jsem ready zůstat tady doma, protože bych tohle nikdy třeba své mamce neudělala, že by zůstala sama. Pokud budu žít, tak. Uh, tak fakt tohle nikdy nedopustím. My vlastně i třeba dědu jo, jsme měli doma, i když jsme ho mohli dát do nemocnice, do LDN, tak jsme ho měli doma, protože jsme nechtěli dopustit, aby byl samotný. Bohužel potom teda ten zdravotní stav musel odjet, a kvůli koronaviru jsme ho už nenavštívili. Takže. Ale to je zase trošku jako jiný případ. Já spíš chci říct, že všech osamocených starých lidí je mi strašně líto, a možná tady v tomhle mám taky trošku kontroverzní názor, protože ono se jako často se setkávám s názorem, jako že mladí by měli mít soukromí a prostě měli by žít tak nějak sami, a že prostě jako proč se takhle vázat. A, ale já to tak cítím, že prostě když mám rodinu a zestárne někdo, tak nikdy prostě nedopustit, aby ten člověk byl osamocen. Jo? To taky mi přijde, že mi vrstevníci úplně tak často nemají, že tím tak trošku vybočuju, že dneska je spíš jako fakt trendy se osamostatnit a žít sám, a já jako proti tomu nic nemám, ale zároveň třeba to, co se stane tady té uh, stařičké misi, tak já prostě jako nechápu její děti. <laughs> jo, jako možná třeba, možná třeba při čtení to nějak pochopím, nebo. Ale takhle jako můj aktuální stav je, že mi to přijde velmi prostě sobecké, takhle jako žít si svůj život a takhle tam nikoho nechat, no. Tak, jdeme dál, psí park. Um, 19. října Odeon, Sophie Oxanen, já od ní budu číst očistu, očista bude i, ve, nebo byla ve společném čtení, to se týká společného čtení, často se mě ptáte a brzo vyjde video, jo, nebojte se. Tak, Tady ten psí park, já když jsem to viděla, tak jsem si říkala, jo, tak bude to něco s pejskama, tak možná do toho i půjdu. Pokud to teda nebude něco jakože, uh, nějaké jako, já nevím, no, nějaké, nějaký svět uh, týrání psů a tak, je, protože že, ta Sofie Oxana je to odeonka, takže člověk může čekat cokoliv, i to, ono to často že ho otevírá uh, taková ta, uh, ty temné části, jenom z kontrolu, že mi to nahrává, dobrý. 40 minut, jo? No tak to je dobrý, teda. Tak to je dobrý, tak to tady možná budeme několik hodin. No, protože já jsem tu u knižky 25. No, a každopádně, ne, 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 z uh, Pejsky to nesouvisí. Uh, je tu téma dárcoství vajíček. Jo? A máme tu hlavní uh, hrdinku, která je mladá, ukrajinská žena Olenka. Takže koho uh, téma dárcovství uh, vajíček uh, zajímá, nebo nějak zaujalo, tak vychází tato kniha. Cesta bez konce za války 1917. 21. října brána je to čtvrtý díl epické rodinné ságy, kterou doma sbíráme, takže nejspíš i tady této neodoláme. Tak píchlavá láska. 21. října Ikar Sylvie tajně miluje svého šéfa, čeká a doufá, že se jednou rozvede, a on to jednou opravdu udělá. Jo ale svou pozornost začne věnovat mladé doktorantce. Sylvie se probouzí po letech ze svého snu, kterého se však nechce vzdát. A já se ptám, co to nakonec jako bude. Bude to příběh o nešťastné lásce, o nějakém prozření, a nebo to jako bude i thriller? Ne, já myslím, že thriller to nebude. Bude to spíš za mě takové psychologické drama. A je to rozhodně jako nepříjemná situace, no, když někoho milujete, čekáte na něho a pak konečně se uvolní a on stočí pozornost k Bohužel si myslím, že taky často realita. Jak přežít svého muže 21. října? Ikar od české herečky Jany Bernáškové která hrála ve vyprávě mimochodem, jo. takže miluju vyprávy. No a tady máme hlavní hrdinku, která je mladá herečka Lucie a ona se po mateřské dovolené snaží vrátit do své kariéry herečky. Máme tu svět materství, svět filmu, svět sexuality. Já si myslím, že to bude takové pohodové čtení pro ženy, které povede i k zamýšlení se. Tak ti druzí, CJ Tudor a mrazivé, děsivé, neodložitelné. Myslím si, že můžu říct, že jeden z taháků a vlajkových lodí, lodí pod zimu u Euromédie. A 21. října Kalibr. A autorka Kříďáka a jámy, obojí máme doma, ještě ani jednu jsem nečetla. A podle anotace tahle kniha zní jako takový mysteriózní thriller lomeno horor. Uvidíme, co se z toho vyklube, jo, fakt jako nedokážu to určit, ani předem se typnout, jestli se mi to bude líbit nebo ne. Vy tu knížku u mě určitě uvidíte, ale fakt tady hodně záleží na tom, jak to bude napsané, nebo spíš kde bude ta pointa, jo, protože... Uh, je to taková nebezpečná hranice, že by to mohlo být hodně super, zároveň by to mohlo být propadák, takže uvidíme. Každopádně a ti druzí, tak to je mimochodem i název úžasného hororu, uh, ve kterém hraje Nicole Kidman, takže pokud neznáte, tak moc doporučuji. Uh, Námětem teda té knižky, když si přečtete anotace, tak se v podstatě dozvíte, že Gabe je muž a při cestě na dálnici spatří tvář své pětileté dcery, přičemž mu ale všichni tvrdí, že je mrtvá. A potom tu máme ještě dvě dívky, které na dálnici utíkají před něčím, protože něco ví. Je to prostě, oni utíkají před něčím, co jim chce ublížit. A právě ta jedna z těch dívek, ta Fran, ví, co se té malé pětileté holčičce, která se zjevila tomu muži na té dálnici, tak co se jí stalo. Je to rozhodně takové záhadné. Vůbec nevím, jestli jako ti druzí třeba budou jako duchové, nebo těžko říct, ale rozhodně se na to moc těším. Tak jako další, tady máme jenom informaci o tom, že vychází komplet after. První až pátý díl 21. října u Joli. Já jako nejsem cílovkou, ale vím, že ta knížka, nebo spíš celá ta série, je velmi populární u čtenářek, které mají rády romantickou literaturu. Jen mě zaujalo, že, ta, že ten box se prodává za krásnou cenu 1111 Korun a včera večer jsem se dívala na web knižního klubu, a tam je ta internetová cena 888 korun, což mi jako přijde taky super. Tak temný vzorec 21. října Kalibre. Je to novinka od Andrew Mayna, Šelma a pak další díly. Tohle by mělo pracovat s případem šílené zdravotní sestry. Na hraně noci. 21. října i kár, tak u mě určitě uvidíte. Ta obálka je krásná, mně se moc líbí. A zaprvé se mi líbí barevně, je to vlastně do takových jako studených, chladivých barev. Navíc tady je nádherná uh, obloha plná hvězd, tady je takové krásné idylické městečko, tady nějak, nějaký, co to je řeka? Nebo jezírko? No, jezírko, no spíš jezero, Jirčo. No, každopádně je takhle obálka nádherná, prostředí nádherné, ale um, nebude to tak veselé čtení, nebo spíš to prostředí bude ne dobou, ve které se ta kniha odehrává. My se totiž ocitáme v roce 1942. Kdy náš hlavní hrdina Anton odpoví na inzerát ženy, která hledá muže na pomoc s výchovou jejich tří dětí. Ona to odpoví a najednou má dvě nové role. Má roli manžela a potom ještě roli otce těch dětí. Nicméně on se zároveň s tím i zapojuje do odboje. A na Goodreads ta knížka má 4,14 a co mě hodně zaujalo, zaujalo je fakt, že tam čtenáři ji často dávají buď pět hvězd, anebo jednu hvězdu. Jo? Takže tahle kniha je asi taková buď a nebo. Tak já doufám, že u nás doma bude spokojenost. Tak, kavárna u Anděla, osudová léta. Tak to je druhý díl z této série. Vychází 21. října u IKARu. My se ocitáme v roce 1951, a hned vedle naší kavárny roste nový konkurent se smyslem pro modernost. A více vám k tomu říkat nebudu, protože je to druhý díl, takže já bych nerada něco uh, vyspoilerovala, ale rozhodně tu knížku u mě taky uvidíte. Uh, tak. Zase mi to nejde. Já se zblázním. No, už to asi nebudu zvětšovat, protože mi to pak nejde jako, no tak, to je katastrofa. No tak, posuň se. Tak, krok do jiného času. Uh, to nejlepší z Barbary Erskinové, 21. října, Brána. Když jsem to uviděla, tak jsem se trošku zaradovala, protože samozřejmě Barbara Erskinová je naše doma velmi oblíbená autorka. Jedna z nejoblíbenějších. Je to jméno, u kterého vždycky, když vyjde nová kniha, tak kupujeme. Ale tady je to trošku jinak, protože ona to sice knížka je nová, ale ten obsah v ní je nový jen z části. Jo, tady najdete um, sice nové povídky, ale zároveň i výběr těch nejlepších povídek ze sbírek vzdálené hlasy, písky času a "Stíny na ostrově. Saboter s Osvětimi 21. října brána, tak myslím si, že z obálky už dokážete určit, z jakého prostředí tato knižka bude. Příběh britského vojáka, uvězněného v Osvětimském zajateckém táboře. Je to skutečný případ příběh mladého vojáka Artura, který byl britský válečný zátec v Osvětimi. Přičemž v tomto táboře strávil téměř dva roky a prostřednictvím této knihy právě popisuje život v osvětimi. Příslip. Novinka od Bruce Camerona a tentokrát čtení pro dospělé nebo spíš čtení pro kohokoliv a je to pokračování bestselleru Psí poslání a potom následně druhého dílu Psí cesta. já musím říct, že z tahle knižky mám trošku rozproponé pocity, protože na jednu stranu samozřejmě jsem nadšená z toho, že vychází nová kniha od Bruse Camerona, který je pro mě velkou srdcovkou a Psí poslání a Psí cesta jsou knihy mému srdce, vel, srdci velmi blízké, to se jinak nedá říct, jsou to srdce jsou to knížky, které zbožňuju, které si kdykoliv ráda přečtu, mám moc ráda i filmy. Je to prostě příběh, který dodává naději, je to příběh pro každého pejskaře a psí cesta a psí poslání dva film přináší popis duhy, který je pro mě zároveň i nadějí a vírou a je to přesně tak, jak já si to představuju. Takže to pro mě rozhodně nejsou jen knížky nebo jen filmy, je to pro mě daleko, daleko víc, jsou to pro mě osobní srdcovky. A právě možná trošku z toho důvodu tuto knížku vnímám a s rozpaky, jelikož pro mě psí poslání a psí cesta jsou knížky, které sedí k sobě, prostě je to v podstatě jeden celek rozdělený do dvou částí, nicméně ten konec psí cesty je pro mě prostě konec. Jo. Já jsem fakt překvapená z toho, že přichází psí slib, protože bych normálně řekla, že bych možná i chtěla jako novou sérii, spíš než jako pokračování tohoto příběhu s Bailem. Jinak vyjde to v paperbacku, což určitě potěší ty, kteří si koupili psí poslání a psí cestu v novém vydání. Já mám tyhle dvě knížky v hardbackích, takže škoda, že nevychází zároveň i v hardbacku. Um, já k tomu příběhu řeknu jen tolik, že je to návrat na svět a nové poslání. Jo. A tam jako, kdyby to byla nová série, jsem nadšená. Takhle jsem trošku v rozpadcích, protože pro mě ten konec dvojky fakt jako. Nevím, jestli jsem úplně ráda, že se to takhle jako znova otevře a změní, protože ten konec dvojky vnímám prostě jako konec, takový jako definitivní konec, ale tak. Um... Těším se, jako těším se, ale trošku ty rozpaky tam jsou. No, slunečná 21. října IKAR podle seriálu, takže pokud máte rádi seriál, prý je strašně populární, já jsem teda nevěděla ani jeden díl a nějak to nehodlá měnit, ale lidi to zbožňují, takže slunečná i jako kniha. A 10 minut 38 vteřin, tak no je, to je nová Odeon kniha, která vychází 23. října. No a ten název, opět tu knížku výborně vystihuje. 10 minut 38 vteřin. A tento čas, tak to je čas vzpomínání si po smrti. No, vysvětlím. A je to čas, kdy sice jste mrtví, už mrtví, ale vaše mysl pořád ještě pracuje. Jo, ta lidská mysl prostě pořád ještě pracuje. Uh, no, a tenhle čas to je právě uh, práce mysli naší hlavní hrdinky, která se jmenuje Leila. Ona umře a tohle je čas, kdy ona ještě vzpomíná, jo, kdy ta mise se nezastavila. Uh, my se z té anotace dozvíme, že pravděpodobně ona žila uh, ve světě, kde jsou mešity, uh, pracovala jako prostitutka. To zní zajímavě, obě dvě tyhle informace, takže co z toho vlastně bude, jo? Těžko říct, um, nicméně budeme odkrývat její minulost, její život, asi i její smrt, co k tomu vedlo, proč se to stalo. A na Goodreads ta kniha má 4,08, takže jako rozhodně zní zajímavě. Tak varování. Uh, varování 23. října IKAR. Mám pocit, že tahle knižka má v, hodnoc, uh, v zahraničí taky velmi dobrá hodnocení. Myslela si, že ví, co se jejímu synovi stalo, ale mýlila se. Nervy drásající psychologický thriller. A syn Zoe umřel. On se utopil v bahnité řece za jejich domem. Nicméně zajímavé je to, že stejně skončil i jeho nejlepší přítel Josh. Svědci nejsou, takže se to obojí uzavřelo jako tragické nehody. Nicméně Zoe se odstěhuje, chce začít nový život, nebo samozřejmě, co to půjde, Samozřejmě matka nikdy nezapomene, a bolest se jako nez, nezmírní, ale prostě musí tak nějak začít znova, takže se odstěhuje a doufá, že to pomůže. No, ona jednoho dne dostane e-mail, ve kterém se píše, aby nevěřila lžím. A tak se rozhodne pokusit se zjistit, co se jejímu synovi a jeho kamarádovi stalo. Takže opět anotace nás naláká, řekne nám jen tak jako trošku, uvidíme, co z toho nakonec bude, ale rozhodně to zní taky hodně zajímavě. Tak, tady mám obálku, která ještě není finální, ale já mám pocit, že v edičním plánu jsem to finálně už zahlédla a je moc pěkná. A jmenuje se to Tajemství italské vily a hodnocení v zahraničí jsou taky velmi dobrá, takže já se na tu knižku chystám. A vychází 26. října v Ikaru. My se ocitáme v Itálii v roce 1937, kdy Alessandra truchlí nad ztrátou svého manžela a zjišťuje, že zdědila rodinnou vilu po svých předcích. I s dcerou se tam odchází vydat vstříc novým začátkům, je tam neznámé prostředí, ona má nové jméno a vila se postupně stává domovem a útočištěm všem, kteří za války potřebují ukryt. No a do toho vstoupí právě i David, což je muž, který ukrývá pravdu o tom, kým je. Takže samozřejmě nás možná napadá otázka, kdo to teda je a jestli to bude příběh velké love story, ale fakt jako ta hodnocení v zahraničí jsou super. Další kniha uklid před světlem. Tak to je Barbara Erskinová, je to další vydání. Je to třetí vydání, vychází to 28. října u Brány. Uh, je to brožované. Já jsem jenom chtěla upozornit, že ta knižka vychází, my máme v dom doma asi v prvním vydání, řekla bych. A mamka tu knižku miluje, já se na ní už roky chystám. Uh, tohle je knižka, ve které budete odhalovat uh, hon na čarodějnice během 17. století. A ta knižka je fakt jako super. Takže uh, jenom upozorňuju, že vychází. Vychází. Tak Lily a já, a to už se dostáváme do Albatros Media, takže já jen zase zkontroluju, že se to pořád nahrává. Dobrý, snad jo, jsme na 55. minutě. Tak. Uh, dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Uh, Lily a já, 5. října uh, Cypress, a dvanáctiletá Oliv miluje pejsky. Maminka ji v minulosti zemřela a teď zemřel i tatínek. Nastěhuje se k dospělé nevlastní sestře. A Lily je štěňátko, za kterého se má stát asistenční pejsek. Otázka uspěje u zkoušky. A on kdyby uspěl totiž, nebo spíš kdyby uspěla, tak to znamená, že opustí Oliv. Jo? Sice je to asi jako taky hodně dětská knížka, ale je psí. Tak, tuhle musím zvětšit. Půlnoční město, rod, země a krve, teda půlnoční, já furt půlnoční, ale to je půlměsíční, půlměsíční město. Sarah J. je samozřejmě u nás doma autorka velmi oblíbená, mamka miluje dvory, Skleněný trůn jsme kompletně koupili, ale ještě ho nemáme přečtený. Toto je, vychází to 5. října u Kubu, já jsem tu knížku už i v reálu viděla, je to nádherný uh, baculatý hardback, fakt ta knížka je krásná. Konečně se Sarah J. Maas dočkala hardbacku, který si podle mě zasloužili i dvory, škoda, že nejsou, oni jsou v tom paperbacku, který se nejspíš uh, rozpadne. Tak, toto je začátek temné fantasy trilogie. Asi bude nejlepší, když vám přeštu anotaci, protože to asi nedokážu sama dobře říct. Bryce měla perfektní život, skvělou práci a na programu jeden legendární večírek za druhým, jenže pak démon zavraždil její přátelé a ona zůstala sama a zlomená. Když údajný zabiják skončí za mřížemi, ale zločiny pokračují, Bryce sama pustí do vyšetřování a hodlá se pomstit. Spolu s Hantem, padlým andělem, obdařeným brutální silou, se stoupí do podsvětí města, které rozežírá temnota. Dokážou se zlu postavit dřív, než pohltí vše, na čem jim kdy záleželo. Takže nová Sara J. Maas, která je pro dospěláky. Určitě ji u mě uvidíte. To je matematická jistota. Tak, to nepůjde. no ale tak to nevadí, že jsme se sekli tady, protože se má Ale už to radši nebudu zvětšovat. Já vím, že to říkám po každé, ale už bych fakt neměla, protože mi to pak jo, nejde překliknout. Tak, tak teď už to zvětšovat nebudu. Sarah J. byla výjimka. Vikingové, 5. října Vyšehrad. je to literatura faktů, která se zabývá nečekaně vikingy. Ovšem jsou tam fakt takové zajímavosti, jako jasně, všeobecné informace, historické souvislosti, historická data, události a tak dále. Ale prostě i takové pikantní zajímavosti, které se týkají například vzhledu, postavení mužů a žen, tím, jaký rodinný život Vikingové měli a tak dále. Takže pokud jsou tu nějaké fanouškové historie nebo Vikingu, tak tohle by vás mohlo zaujat. Kniha nám vždycky 5. října kubu. Tak myslím, že tuhle knižku jste viděli na sociálních sítích, hlavně na Instagramu. Uh, taky potom v tom videu, které vyjde zítra, si tak trošku budu stýskat nad tím, že v podstatě všechno je na Instagramu a já bych si tak strašně přála, aby ten knižní YouTube taky jako víc žil. Ale o tom, o tom až zítra. Uh, máme tady hlavní hrdinku, která se jmenuje May, ona miluje čokoládu, miluje Harryho Potra a je zamilovaná do svého kamaráda Trevise. A když ten Travis konečně projeví zájem, tak My je nemocná a tedy radši začne randění přes Messenger. Je to prostě taková romantika, já myslím, že nic víc ani říkat nemusím, protože tuhle knižku jste stoprocentně už někde viděli. Trans, začátek října Xis. ta obálka je super, to se mi jako strašně líbí a ona taky výborně vystihuje námět té knihy, protože je taková roztříštěná na jednu stranu. my tu máme tři univerzitní vědce, kteří jsou nalezeni mrtví. A podezřelým se stává rumunský muž, přistěhovalec, který je dán do vazby. Každopádně začnou se dít podivné věci. Například jeho psycholog spáchá sebevraždu. Nový psycholog, který je mu přidělen a má podezření, že ten rumunský přestěhovalec ovládá myslí své oběti. No a čím víc se noří do jeho podvědomí, tím děsivější to je. Takže otázka, o co vlastně přesně půjde, Uh, každopádně myslím si, že můžu říct, že tahle knižka určitě bude takovou hrou a analýzou do lidské mysli, možná do mysli šílence nebo nebezpečného člověka. Uh, já nevím, já nevím. Hodnocení jsou rozporuplná. Goodreads 3,74 je to první díl z nové série. Já asi čekám něco na pomezí thrillerů, hororů, psychologické knižky. Vůbec nevím, ale budu ji sledovat stoprocentně. Jako mohlo by to být psycho, Temný kvítek, začátek října, fragment. Tak tady jen dodám, že je to druhý díl knihy Krvavý výstek a celkem je to trilogie, takže vyjde ještě jeden díl. Potom tu mám tři v jednom: demotivační diář 24. října Xis. Tak tu mám spíš jako takovou zajímavost. Je to od známého tria Veronika Arichteva, Martina Pártlova, Nikolo Štíbrova. Předpokládám, že je znáte, jsou to známé holky, možná i sledujete. Třeba na Instagramu a um, uh toto je diář, který oni připravili, a který je teda jakoby demotivační, a připraví, na, připraví, vás na tvrdou realitu v roce 2021. A například, když nemůžeš, přiber a jdi s každým, kdo tě má rád. Já jsem si ten diář jako na internetu prohlížela. Já musím říct, že tohle úplně není můj druh humoru, jo? nebo takhle, já jsem na tohle asi jako moc suchar, nebo možná na jednu stranu moc taková slušná holka, ale teď to jako nemyslím, jako že nebo tak a to ne, spíš jako já třeba vůbec nepiju alkohol a párty nebo tak, tak to v žádném případě, takže já si myslím, že určitě nejsem cílovka pro tenhle diář, ale zároveň ten diář prostě to, to je kombinace vtipů jo, a takového i životního nadhledu, takže jsem přesvědčená o tom, že najde spoustu spokojených uživatelek. Karamelová džungle, 15. října moto, autorka Tereza Salte, která už vlastně vydala knižku Šlahačková oblaka, je to úspěšná blogerka, instagramerka, podcasterka, je tam toho víc. Tady tahle knižka popisuje především cestu ke, společně, ke společnému podnikání s jejím norským manželem, jo. Jsou tam i vzpomínky na dětství a na cestování, ale je to zaměřeno hlavně na to jejich společné podnikání v Praze. Hvězdy na cestě 15. října Cypress. Tak toto napsala paní Karin. Rajčo Babinská, což je opravdu uh, manželka uh, toho známého uh, zpěváka, kterého já mám ráda, to, to buď teď hned světlometem, to je super písnička, která mi dodává energii. No a toto je teda román, který uh, popisuje příběh stárnoucího slavného herce Igora a jeho dcery Vandy, která je úspěšná spisovatelka. Ono v minulosti se stala tragédie, která navždy ovlivnila jejich další životy, Nicméně nyní po velkém, poměrně hodně velkém jejich vzájemném odcizení, tak nyní se oni po, uh, setkávají asi na krétě a otázka, jestli najdou ztracenou cestu. Jo? Takže půjde o takový návrat, těžko říct to, co přesnějšího, ale takhle to na mě zapůsobilo s anotacem. Tak in ghost, tetování jako rozsudek smrti. Tak tady jen uh, řeknu, že to vychází 19. října u knihy Zlín a je to druhý díl tatérky. Máme tu sériového vraha a právě tetování je smrtící. Sladká pomsta, nová knižka od Jonase jo Jonasona, velmi oblíbeného autora, například Stoletý Stařík, vychází 19. října u pantheonu. A spoře oděný Masaj v centru Stockholmu, kde mrzne až praští. Geniální podnikatel prodávající pomstu na klíč, pár toužící po odplatě a ten, kterému se chtějí všichni pomstít. Kdo se ještě zamotá do zběsilého víru událostí a jakou roli bude hrát dvojice obrazů nejasné ceny? Jde o skutečná díla či padělky a co s tím má společného papež. Začíná nepředvídatelná jízda napříč kontinenty a světem umění, která vám nedá vydechnout. Já jsem tady tu anotaci musela přečíst, protože svými slovy bych asi nebyla schopna popsat podstatu té knížky. Každopádně myslím si, že tahle knížka je zrovna typ knihy, u které stačí, když uvidíte jméno autora a pro mnohé z vás to určitě bude takovou tou zelenou na semaforu, že po té knížce toužíte. Alžběta Anina, 22. října, moto od české autorky uh, uh, Jany Poncarové, která je mimochodem velmi sympatická, uh, má taky pejska a já tuhle knižku rozhodně chci, protože Jana Poncarová uh, u nás taky už má místo v knihovně a třeba i podbrdské ženy jsou při něco úchvatného. A nemáme teda všechno, ale na ty podbrdské ženy se moc uh, těšíme a tohle nás teda taky hodně zaujalo, takže do té taky půjdeme. Uh, my se ocitáme v sudetách, no, v sudetech, a kde jsou stíny minulosti. Jo, jak tady vidíte, ta jména Alžběta a Nina, tak to je vlastně babička a vnučka. Jo, Alžběta je babička, Nina je její vnučka a Alžběta se rozhodne po desítkách letech mlčení té své vnučce Nině vyprávět svůj životní příběh. Jo, takže opět budeme odkrývat tajemství. Mlčící fontány Ruta Sepeti z 26. října Kubu. Myslím si, že tahle knížka taky bude velmi čtená a uh, i já se na ní samozřejmě chystám. Uh, my se ocitáme v roce 1957 uh, ve Španělsku, uh, ve městě Madrid a právě poznáváme Španělsko za diktatury uh, generála Franka. Um, No je možná tak trošku legrace, že vlastně náš hlavní hrdina Daniel, kterému je 18, sem přijíždě na dovolenou, protože na jednu stranu Španělsko se stále tváří jako taková příjemná lokalita, kde vlastně všechno je super. Bohužel odvrácená tvář, kterou denodenně poznávají obyvatele Španělska, například naše hlavní hrdinka Anna, je úplně odlišná. Jo, takže rozhodně ta Anna nemá tak šťastný a bestarostný život jako Daniel. No, takže Daniel sem přijíždí, je to mimochodem syn ropného magnáta, takže fakt jako úplně jiný svět než ta Anna. Tak sem přijíždí na dovolenou a právě tu Anu jednoho dne potká a všechno se změní. Já se na tuhle knižku velmi těším a popisuje část dějin, o které toho moc nevím, takže to pro mě bude i poučné a přínosné. Dilema je nová BA Peris, která vychází 27. října. Umota. A tady máme hlavně hrdinku, která se jmenuje Lívie, je její 40, ona slaví 40, je večer velká párty. A na té párty prostě jsou všichni její přátelé, všechny, které má ráda. A chybí tam pouze její dcera, která studuje v zahraničí. Ovšem, té Lívy to vůbec nevadí, protože oni spolu mají takovou jakoby... Um, Hodně komplikovaný vztah a ta uh, lívě um, ta... chtěla svému partnerovi říct něco, co jí trápí, takové tajemství, takové břímě, které vůči té své dceři pociťuje. Nicméně ono se to všechno zamích, zamíchá skrz to, že ten její partner Ji chce překvapit a tak. Uh, se s její dcerou domluví, možná i jeho, to jsem nepochopila, jestli je to i jeho dcera. Každopádně domluví si s ní, aby tajně přijela svou maminku překvapila. Jo, a ta dcera, Márný se jmenuje, tak ona se během dne, kdy to všechno probíhá, dozví strašnou zprávu, ale nechce jí mamince říkat, aby neskazila večer. Zkrátka ta anotace je taková na jednu stranu zamotaná, ale jako stoprocentně hodně zajímavá. A navíc je to B.A. Peris a já mám ráda takové knížky, které jsou zamotané a inteligentní a u kterých cítím, já mám problém nějakým způsobem vystihnout anotaci, ale je to pak velký čtenářský zážitek, takže já se na to moc těším. Už se mi motá jazyk. Hold 91 knih je 91 knih. Teď jsme u 56 devátý spolek. 6. října fragment to Bardugo a je zajímavé, že jak se raději má tak lí Bardugo obě dvě tyto královny Young Adult Fantasy v říjnu u nás vychází s úplně něčím novým, jo? s literaturou pro dospělé. Lee Bardugo tuto knížku taky napsala, primárně s cílem na dospělé čtenáře. Je to román z prostředí elitní univerzity. Označuje se to jako mystery román pro dospělé. Alex Prvák na Yale přežila masakr. Dostává se díky nabídce jo, na tu prestižní univerzitu na Yale. Ona má za úkol uh, sledovat své spolužáky. Jo. Ti spolužáci jsou elitní, samozřejmě většinou velmi bohatí jedinci a ona je musí sledovat. Všechno se zkomplikuje, když se najde tělo mrtvé dívky. Z anotace. Alex totiž moc dobře ví, že tajné spolky jsou hrozivější a podivnější, než si kdo vůbec umí představit. Zahrávají si se zakázanou magií, oživují mrtvé a jejich kořistí se někdy stávají živí. Jo, je to první roznové z nové série, já vůbec nevím, co čekat, ale zní to velmi zajímavě. A Válka vzpomínek tak to je kniha, která vychází 15. října u nakratelství Moto. Je to z pera tohoto oblíbeného autora v zahraničí, od kterého doma máme taky pár kusů, ne všechny, ale něco ano. Tak, a tady vám to přečtu takhle, protože to je taky taková zamotaná anotace. Tak, máme tu hrdinu, který se jmenuje Natano. On je spisovatel a po třech velmi úspěšných románech se stáhl do ústraní a žije samotářským životem kde si uprostřed středomoří. Ovšem novinářka a začínající spisovatel to nechtějí nechat jen tak a vydávají si za ním. Jo, a teď z anotace čtu. Setkání tří postav rozplétá osudy propojené ukradeným fotoaparátem putujícím z Paříže přes Tajsko do USA. Vzpomínky na dávné události se ale rozcházejí a každý má svou verzi reality. Pravdu zná jen spisovatel, který mlčením chrání své tajemství. Jeho nedokončený román je cestou k nevyslovitelné pravdě. Jak ale Fobl se po letech mlčení přímět vyprávit? Na Gudrýc má ta knížka 3094, otázka, co to nakonec bude. Zní to na mě nejvíc jako takový psychologický román, ale těžko říct. Tak pandemie, tak to je knížka fakt jako prostě pro tuhle dobu. 15. října kniha Zlín. A tato knížka popisuje koronavirovou pandemii úplně od začátku den za dnem. Je to dokument a dvojice českých zkušených novinářů vás prostřednictvím zdravotníků, pacientů i vrcholných politiků vezme za kulisy událostí, které převrátili Česko i svět vzhůru nohama. Café Grol, tak ta vychází 26. října u Vyšehradu, má jenom 160 stránek, takže to nebude nic baculatého. A autor taky, myslím v Česku celkem oblíbený autor, Jan Štifter. No a toto je příběh legendárního česko-budějovického nevěstince z počátku 20. století. Takže to vlastně zní velmi zajímavě. Jsem zvědavá na recenze. Tak Jan Cimický, ABC proti stresu a psychickým nesnázím. Tak já teda musím říct, že mi se ta obálka nelíbí. 25. října CIPRES, ale tak obálka to je vedlejší. Hlavní je, aby ta kniha byla dobrá a v tomhle případě hlavně, aby pomohla. Je to srozumitelná příručka jednoho z nejznámějších českých psychiatrů. A měla by vám pomoct a ukázat, jak si poradit s psychickými poruchami i stresem. A měla by vám pomoct na Najít ztracenou duševní rovnováhu. Zítra je taky den, um, 27. října moto, autorem je Rudolf Havlík, což je režisér, který natočil mimochodem bábovky v poslední době. No a toto je prostě jeho vyprávění, přičemž nadšený cestovatel procestoval strašně moc míst, z čehož mnoho těch míst ani není na mapě. Takže tahle knížka, já nevím, jestli ji můžu označit za cestopis, ale tak už podle té obálky myslím si, že nás vezme do různých krajin a míst na světě. A ze Summerside, 29. října Albatros. Je to čtvrtý díl a tahle knižka je nádherně ilustrovaná, takže pokud je tu někdo, kdo tuhle sérii má rád, tak vychází čtvrtý díl. Dokonalý sousedé 6. října Domino. Ta obálka je moc pěkná, líbí se mi. Zahraniční tuším, že je trošku jiná a taky je moc pěkná. Tady máme hlavní hrdinku Helen, která se stěhuje za svým manželem do Německa. Uh, milí sousedé z protějšího domu pro ně uspořádají přivítací večírek, ale něco jakoby nehrálo. Pak se jí manžel začne chovat divně, v sousedství se ztratí dítě. Dokonalá komunita? No, úplně taky, samozřejmě to nebude dokonalá komunita a bude tam mnoho trhlin. Na Goodreads má 3,73%. Dňábelský ostrov. 8. října Xis. Uh, je to třetí díl uh, od tohoto francouzského autora, pokud se nepletu, uh, my ty první dva máme doma, je to spiknutí a křik. Uh, mimochodem upozorňu, měly by to být uh, mrazivé trlady, kterou, které jdou až do hororu. Takže pro mě uh, tento autor hodně zajímavý, tudíž tuhle knížku taky určitě budu chtít. Jsou to možná knížky, u kterých byste na první přečtení anotace jako neodhadli, že by to třeba mohlo být až tak dobré. Třeba to ve výsledku až tak dobré nebude, ale mohlo by být. To má to ty predispozice. Takže a pro mě tenhle autor a velký objev. Hmm, tady máme hlavně Sarach, Sarah, někdo ji zavraždí otce, ale otázka jestli ten její otec byl tím, za koho se vydával celý život. Jeho stopy právě vedou na Ďábelský ostrov. Mimochodem, ta obálka je moc krásná. a místní lidé uh, mají takový obrovský strach před tímto místem, že ani ten název ostrova vůbec nevyslovují. Jinak ten autor je určitě francouz, teď jsem si vzpomněla. Kosti mraza, 8. října, fragment. Od české autorky Alžběty Bílkové. Um, tady máme hlavní hrdinku, která se jmenuje Siva. A je to jedna z dětí mraza. Dokáže přežít ty nejvíce kruté zimy nebo spíš byla. Jednou z dětí mraza, protože její lid je vyhlazen, ona zůstala sama. Teď musí mezi vrahy svých nejbližších. A v anotaci se dál dočtete. Tam potkává uh, Bogobora, tvora, kterého kledba připravila o vlastní vůli a nutí ho zabíjet. A uzavře s ním dohodu. Společně se vydají hledat kosti mraza, mocný artefakt, který může zabránit jedvize otevřít bránu samotné nicoty a zničit severní království jedno po druhém. Podaří se jim najít pozůstatky boha a zkáze zabránit. Se dlouho natáčím hodinu 16. Přátelé, prosím jenom chviličku, já poběžím, já jenom potřebuju svlažit, protože je to masakr tomu mluvení. Já jsem, ježišmarja, světlo. No tak to je, já hned přijdu. Já jsem tady díky za strpení, příště si to vezmu s sebou, ať nemusím nikam odbíhat, ale to mluvení teda, je to náročný, je to náročný. Ach, ale musím trénovat, protože chci hodně natáčet a v tomhle prostředí, takže musím trénovat. Jinak, jak už jsem říkala, budu moc ráda, když mi do komentáře napíšete, co na tohle prostředí říkáte, co zvuk a tak dál. Prostě je to změna, jo? takže jsem zvědavá na vaše názory a pocity. Tak. Takže to je kosti mraza a my můžeme poskočit dál. Hodná. 8. října moto. Uh, máme tu hrdinku, která se jmenuje Dobra. Ona má uh, práci snů v televizní talk show, ale ona jako povahově je prostě taková ta hodná holka, zvyklá plnit to, co se jí řekne, jo, poslouchat, neodmlouvat. Navenek je milá, je poslušná, Uh, tuší, že ji ostatní zneužívají, ale odmítá si to přiznat, protože tak se celkem pohodlně dá prožít celý život. A nebo se jednou konečně probudí a začne se bránit, naučí se používat zlo zkusí to jednou, dvakrát a pak mu podlehne úplně. Takže zase, co to vlastně bude, ale zní to v podstatě fajn. Je to prostě příběh holky, která napřed byla strašně podajná, strašně taková prostě hodná, ale pak se věci začaly měnit jako k horšímu a k temnějšímu. Takže nevím, jestli jako psychologický román nebo možná i thriller, asi spíš psychologický román, taky jsem zvědavá na ohlasy. Polibek v Římě 8. října. Tak toto už je čtvrtý díl z této série vánočních příběhů. Měli jsme tu New York, měli jsme tu Paříž, měli jsme tu Londýn a teď tu máme Řím. Tak. Um... Aně je 19 a do toho tam je ještě Steven, který oni spolu letí na svatbu do Říma a Steven jí cestou v letadle požádá o ruku, přičemž ona řekne ne, protože si uvědomí, že se ještě nechce vázat. No, do toho tam máme chlapce, který se jmenuje Mateo, je to Ital a on se toulá městem, zvoral to, co pro něj bylo nejdůležitější fotbalový zápas a potká Anu. Já takhle uh, zase musím trošku možná vybočit názorem, ale já úplně nevím, jako mm, tahle knížka, jestli jako bych já sama fandila těm ústřední, té ústřední dvojici, protože mě by asi bylo strašně líto toho kluka, kterého ona odmítla v letadle, jo, protože já nevím, no... Teď nechci říct, že to odmítnutí bylo sobecké, ale na jednu stranu možná trošku jo, i když teď se mnou asi nebudete souhlasit, ale um, nevím úplně, jestli bych dokázala fandit této dvojici. Nicméně tohle není poslední knížka s vánoční tématikou, kterou v tomhle videu máme. Albatros Media jich vydává víc. Takže už je prostě říjen, ale Vánoce se blíží, takže pokud budete chtít, tak si už můžete nakoupit uh, vánoční čtení pro tenhle rok. Tak tři kameny jsou zeď příběhy z dějin archeologie. 12. října Vyšehrad. Je to úvod do archeologie. Napsal to pan profesor. Je to americký archeolog a historik starověku. Jsou tu témata jako Troja, Tutanchamonova hrobka v Egyptě, pravěké nálezy člověka v Africe a tak dále a tak dále a, a pan autor se tu snaží odpovídat i na časté otázky i lajku na obor archeologie, takže by to mělo přinést i takové nějaké jako zákulisní zajímavosti. Tak slast. <laughs> Ta obálka se mi taky teda moc nelíbí, ale tak je uh, slast. Takže vychází 12. října u Cípresu a je to kniha, u které já bych se strašně červenala, <laughs> uh, otevírá téma ženské sexuality. A v této vizuálně jedinečné knize se na pozadí autorčina osobního příběhu dozvíte spoustu zajímavých informací o anatomii ženského těla, ale například i o vývoji vnímání ženské sexuality, sexuálních pomůckách či mýtech, které se s pohlavním stykem postaletí pojily. A seznámíte se s významnými ženami historie, které se o sexualitě nebály otevřeně mluvit a uvnitř jsou i kresby. Tak, Zuřivý tajfún, uh, tento autor, tento pan autor, uh, hodně známý, hodně populární a v Česku od něho vyšlo už poměrně uh, dosti knížek. Tahle vychází 8. října u nakladatelství pres. Mimochodem, tenhle pan autor stvořil hrdinu, uh, který se jmenuje Dirk a přezdívá se mu oceánografická verze Indiana Jonesa. <laughs> tak, jak už jsem říkala, moc, moc, moc knih, které u nás od něho vyšly a toto je 12. díl série Akta Oregon. A ve hře není jen záchrana obrazů, ale i nález neuvěřitelně účinné drogy, která mnohonásobně posouvá hranice lidských schopností. proti hlavním hrdinům tu bude jihoafrický lovec hlav, ale i filipínský partizán. Jedna velká léž 13. října Domino, Napraví svou dávnou chybu nebo udělá další. Mimochodem, tahle autorka uh, miluje koně. Jo? Většinu dne prý uh, stráví v sedle. Tak, tady máme hlavně dynku, která jmenuje Kesí a ona se vrací do Londýna pro své dítě, které tam před 15 lety porodila a musela nechat. Um, seznámí se s bývalým uh, Genstrem. A přeskočí mezi nimi jiskra. Kesy je odhodlána dosáhnout svého a proto vstupuje do zvláštního polosvěta, kde bují podhoubí zločinu. Brzy si uvědomí, že dva místní genstři chystají něco nebezpečného a brutálního, něco, co ohrozí nejený, ale i její dítě. Na Goodreads má 4,15 a trošku to ve mně evakuuje knížky od Martiny Koul, prostě mafie nebo genstři takovéto podsvětí. Každopádně hodnocení 4,15 je super. Noční oheň 13. října Domino od známého autora Michaela Connellyho. Je to třetí díl ze série, bude se tu otevírat nevyřešený případ, kdy před 30 lety někdo zastřelil mladíka, který provozoval obchod s drogami. Temná tajemství i v souvislosti s kriminálkou. Agnes ve skleněném městě od české autorky Ivany Peroutkové, která napsala více knih, ale v minulosti hlavně dětské knížky. Vychází 13. října u Kubu je to dystopie, máme tu skleněné město a Agnes, která mimochodem má fenku a výpadky paměti. Ona si začne psát deník, píše i o svých snech, vzpomínkách a bude odhalovat tajemství. Já přesně nevím, jak na mě ta knižka působí, ona na mě totiž působí i tak trošku jako filozoficky, že povede k zamyšlení a bude mít v této oblasti přesah, takže uvidíme. Hugo a Vánoce pod psa. 13. října fragment. Tahle obálka je naprosto přenádherná. Mně se strašně líbí. A myslím si, že se bude líbit pejskařům a možná i nepejskařům, protože to je fakt úplně ťuťuňuňu, to je prostě sladké. To je úžasná obálka. Tak, máme tu hlavního hrdina, který uh, je toto. Můžete ho vidět na obálce. Jmenuje se Hugo. A... Um, Je to rozkošný a věčně hladový francouzský půdoček. On nade všechno miluje svou rodinu, ale stane se to, že zůstane trčet na ulici, zatímco auto s jeho lidmi mizí v dálce. On si uvědomí, že zůstal sám. A co je horší, bez všech těch dobrůtek, které k Vánocům patří. Je to vánoční příběh. Hugova cesta za dobrodružstvím povede přes jedna kočičí dvířka, kolem zlé kočky Pertidy a hodného pošťáka Jacka. Dočka se na jejím konci vysněných vánočních perníčků. Na Godric má 4,22, a jak už teda sami vidíte a slyšíte, tak jedná se o vánoční psí příběh. Takže já si myslím, že tohle je úplně jako v podstatě neodolatelná kniha, minimálně pro ty pejskaře. A uh, je to knížka, která ale zároveň, ona určitě bude krásná, bude laskavá a podle mě dopadne určitě dobře, ale máme tu ten smutný prvek, že Huga, který prostě nade všem miluje svoji rodinu, tak ale ta jeho rodina se ho zbaví. A to je prostě strašná každodenní realita. Že když pomineme uh, ty rání psů, tak... Uh, bohužel je úplně normální, že třeba pes se koupí jako uh, hračka dítěti a nehodí se tak, jde pryč, jo, prostě chovají se jak k věci, jo, a teď to jsou jako rodiny, které mnohdy jsou i jako finančně tak jako v pohodě a uh, ne, není to o tom, že by toho pejska někde týrali, ale prostě tak nějak klidně jako dají pryč a toto jako toto je prostě strašné, to nechápu. Opovrhuju tím. Takže to byl Hugo. Dále lov na SS, dopadení nejhorších válečných zločinců v dějinách. Uh, tak ta obálka a tady tohle, co jsem řekla, tak uh, to asi stačí. Já tu zrovna vidím třeba doktora Josefa Mengeleho, který uprchl a, a v klidu si dožil. No. Spravedlnost neexistuje. Každopádně, tato knížka vypráví, jak už teda pochopili o lovu na lidi, kteří utekli na válečné zločince, kteří se podíleli na holokaustu, po některých jako se slehla zem. Před spravedlností ukryli napří... před spravedlností utekl například Josef Mengele, osvětímský anděl smrti, kterého máme i tady na té foci, jak už jsem říkala. Um, Lyonský řezník nebo jeden z hlavních organizátorů holokaustu Adolf Eichmann. No a právě dvojice těchto autorů přináší um, strhující příběh, plný špionáže, detektivní práce, odvahy a nesmírného odhodlání takzvaných lovců nacistů. Uh, Jejich cílem bylo za každou cenu najít vyníky nejhorších zločinů proti lidskosti a dostat je před soud dřív, než bude pozdě. Já o téhle tematice toho zase tolik nevím. Určitě taky by stálo za to se dozvědět více, takže tuhle knižku jsem si taky dala na seznam. Tak poslední lov, tak to je pokračování legendárního trileru purpurové řeky. Autorem je Francouz, my máme doma purpurové řeky a hlavně máme černou linii, která by měla být úplně výborná, bude ve společném čtení, jak už jsem říkala, dneska bude informační video ohledně společného čtení. Moc se omlouvám za všechny změny a uh, prostě, co jsem udělala, že jsem to tak jako zrušila, no, nebo ignorovala, prostě uh, mělo to své důvody, ale černá linie, teda rozhodně ten stream bude, protože ta knížka je prý úžasná. Tak, um. Vychází 13. října u KSIS a po téměř 20 letech přichází tedy pokračování purpurových řek. Vražda bohatého švábského dědice, tělo nalezeno v Německu. Goodreads 3,62, takže oproti autorovým předešlým knihám slabší hodnocení. Najdu odvahu 13. října Xis. Uh, herečka, moderátorka a především vytrvalostní běžkyně Lenka Vacvalová, tady vidíte i její jméno samozřejmě, uh, překonává na 770 kilometrech dlouhé trase náročný terén a sama sebe. Cesta hrdinů slovenského národního postání je nejdelší turistická trasa na Slovensku. Sleduješ mě? knižka, která vychází 13. října u fragmentu a mě zaujala strašně moc, jelikož se jedná o thriller z prostředí sociálních sítí. hlavně hrdinka se jmenuje Jess, je to obrovská hvězda, obrovská celebrita. je to hvězda reality show, kterou na YouTube sledují miliony a miliony diváků. Ona ale nechce být populární, její jedno, kolik lidí sleduje, jde hlavně o to, aby jí sledoval ten jeden člověk, a to sice vrah její maminky. Ona má jasný plán a prostřednictvím této své slávy, svého vlivu, toho, že je vidět, prostě chce dopadnout vraha své matky. A Goodreads 3,87 za mě výborný námět a strašně moc to chci číst. Karel Gott, ilustrovaný životopis, 13. října, XIS, jak tomu jen dodám, že to grafické zpracování je opravdu krásné. Karel Gott je úžasné, jak on byl úspěšný, ale zároveň si celý svůj život dokázal držet skromnost a pokoru. A to je právě to, co já tolik obdivuju, tolik oceňuju, že když je někdo dobrý, nebo dobrý, když je někdo skvělý nebo vážně úspěšný, tak že dokáže být i skromný. Já to mám strašně ráda tady tohle, bohužel se to úplně běžně neděje a dnešní jako realitou je spíš to, že lidi jsou na myšlení, přitom pomalu ani nemají na co, jo? tak to už, to už mi přijde úplně jako absurdní, jo? že jsou prostě na myšlení, a nevím na co, na vzhled, přitom ani třeba hezcí, jo, každý je hezký, ale chápete mě. Prostě v dnešní době mi přijde, že lidi jsou ani nemají na co a prostě jsou na myšlení, no. To je jedno, takže uh, moc se mi to líbí, když někdo je fakt dobrý, ale zároveň si drží pokoru a skromnost. To jsou pro mě frajeři. Ne serioví vrazy, ale ti, kteří si drží tu pokoru a skromnost. A teď se dostáváme k další knize. Serioví vrazy, 15 příběhů, které otřásly světem. 15. října presno, No tak samozřejmě já po téhle knižce taky velmi toužím. Už i z jednoho důvodu, a který souvisí s tou novou cestou na knihánkově. Teď se možná prořekla zbytečně moc, ale nebude to jenom o tomhle. Ale už mlčím, už nebudu nic víc říkat. Tak, jména, která děsila svět najdete tu 15 příběhů, já jsem viděla ten obsah, je tam, jsou to známá jména, jo, jsou to známá jména a já po téhle se toužím samozřejmě, jo, takže, no, takže to je jasný. Potom sáskou tvůj Santa, tak máme další vánoční příběh, který vychází 22. října u Kubu. Už jsou skoro Vánoce, ale Angel Greenová neslaví. Má moc práce se školou a musí se připravit na důležitou zkoušku. A navíc ještě organizuje benefiční akci na pomoc místnímu hospici. A jako by se jí vesmír vysmíval, jejím parťákem při plánování se stane Jasper Johnson, kreativní, zábavný a pohledný spolužák, který je ale naprosto nespolahlivý. Takže je prostě vánoční romantický příběh v šedých tak to tady dávám, a to je druhé vydání, je to brožované vydání. Mimochodem ta obálka je velmi pěkná, moc se mi líbí. Vychází druhé, 22. října u Kubu a já jsem ji sem dala jenom z toho důvodu, že já jsem ji před mnoha a mnoha lety četla. A chtěla bych si ji někdy přečíst znovu a je to opravdu super knížka, takže pokud vás zaujala, tak za mě rozhodně doporučuju, je super. Jdeme dál, ta, která prohraje Liv Konstantin, chce jediné dokonalou rodinu, tuto voj a ta knížka není úplně dobře hodnocená. Um, na Goodreads má 3,66% v originále se jmenuje The Wife Stalker a v podstatě tu knížku vystihuje líp ještě, jo, než tady ten český název. já když jsem tu anotaci četla, tak jsem si chvilku říkala, jestli tu anotaci čtu správně. Mně to totiž znělo strašně podobně jako poslední paní Perišová. Jsou tam rozdíly, ale je to velmi v něčem podobné a mě to zaujalo, že stejná autorka se pustila do jako podobného tématu, kterému se už věnovala, ale jako já se na to těším. Já se na to těším čisto určitě budu. Poslední paní Peršová byla výborná. Do Přímořského ráje v Connecticutu přijíždí svůdná třicátnice Piper. Když se seznámí s pohledným a úspěšným právníkem Lém, vadí ji na něm jediná věc, snubní prsten. Ale Piper moc dobře ví, že žádné manželství netrvá věčně. No. Takže máme tu holku, která se přestěhuje do městečka a zalíbí se jí tam muž, ale ten muž je ženatý. Ale prostě jo, poslední paní Perešová, tam to bylo, tam to bylo vlastně podobně, nicméně ona se prostě rozhodne ho získat. A jako jo, je pravda, že poslední paní Perešová byla vlastně celá knížka na tenhle námět, tady to trošku poskočí a bude to ještě jinak, protože jí se to podaří. Jí se to podaří a ten muž opravdu od své manželky odejde a za touto... Uh, um, tak dostivou slečnou. No a ta knížka o čem teda bude, jo? Tak tady se to pak vlastně um, bude soustředit na tu manželku, kterou ten Leo opustil, jo? Na, na, tu, kterou zradil. Um, ona to prostě nechce nechat jen tak. Jo? A i ta originál, ten originální název se jmenuje The Wife Stalker, jo? takže manželka, která stolkuje. Takže já jako těžko říct, v něčem je to podobné, ale já se velmi, velmi těším um, a v podstatě jako na jednu stranu té manželce budu fandit, jo, protože, no, ale tak uvidíme. Tak, Střelec. A Střelec, tak tohle je knížka, která vychází 27. října u Xis. Je to možná kniha, kterou byste taky tak nějak jako přehlédli, je to prostě pokračování něčeho, nebo pokračuje to v sérii. A jsou tam nějací islámští teroristé, tak třeba byste si řekli, no tak thriller, navíc autor už něco napsal, tak to můžu nechat být. A samozřejmě můžete, já bych jenom ráda upozornila, že Děs a Děti Boží jsou prý výborné knihy, jo? Dlouho byly i ve výprodeji, já sama jsem je koupila ve výprodeji za krásnou cenu. A a toto by měly být knížky neuvěřitelně drsné, kruté. Na pomezí a hororu, přičemž se hodně k tomu hororu, naklání, půjde tam i o násilí na dětech. Za mě jsou to knížky, na které se strašně těším, protože fakt tu míru očekávání mám hodně vysoko. Tudíž pro mě i tato knížka je velmi atraktivní, protože ji napsal stejný autor. jo, k tomu, že mu je tam ten stejný hlavní hrdina, jo? zkušený elitní agent, takže možná by někdo z vás přehlédl, já vlastně taky, ale tím, že je to od autora těchto dvou knih a vím, jaký on je a jak by měl psát, tak tuhle knižku taky jsem přidala na seznam. Světlo nad Londýnem, to je knižka, která má přenádhernou obálku. Vychází 27. října Umota a mohli bychom říct, že je to prostě další příběh z druhé světové války, kterých teď sice vychází strašně moc, ale já je všechny jako nebo skoro všechny je strašně chci a, a mám to ráda. No, zase současnost, minulost, přičemž v té současnosti hlavní hrdinka odhaluje tajemství své babičky Louise, která se v roce 1941 mm. zamilovala do pilota Paula jo, zapomenutý denník odhalí milostný příběh poznáme na ný druhou světovou válkou. Takže já se na to moc těším a rozhodně mé srdíčko po téhle knižce touží. Hill pod sněhem, tak tu máme další vánoční knihu. 27. října Moto. Náhodné setkání v londýnském metru přivede viol do cesty muže, přičemž ten muž, nepředstavujte si je jako nějaké dva puberťáky, jo. Ten muž už má uh, dítě a má dceru a jeho manželka odešla za kariérou do zahraničí, takže spolu jako nejsou, ale ona se může vrátit, jo? Ona se kdykoliv může uh, vrátit. No, každopádně ta viola potká toho muže, který musí být konečně tím pravým oba mají totiž spolupracovat na stejném školním vánočním představení, což přece nemůže být náhoda. Paní autorce v Česku už vyšla kniha Pozdrav z Itálie a tato kniha vás přenese do vánoční atmosféry Londýna. Vánočního Londýna. Tak Krmit démony, 8. říjnací pres. Um, tady vidíte mrazivý thriller ze zákulisí hybridní války od autorky Průmyslu Lži. To jsem ani nevěděla, že už od ní něco vyšlo. Jan Hřebejk řekl, že Krmit démony je ten typ příběhu, který si dokážete představit jako napínavý film, na nějž jdete do kina. Ale co když se odhrává někde blízko, za vašimi okny? No, je to strhující thriller údajně z politického zákulisí. Vtáhne vás do spletité sítě hybridních válek, mocenských zájmů, oligarchů, mediálních magnátů, mafií i nadnárodních internetových společností a poodhalí vám mrazivý způsob, jakým se propojují zájmy mocných od Ruska až po Ameriku. Takže třeba pro mě osobně tady tohle je ta politika a vůbec ne. Ale věřím, že pro někoho koho to baví, tak rozhodně je velmi zajímavý a atraktivní kousek. Tak a teď já dokážu to přečíst správně. Je to od české paní autorky Izabely Strakové, která mám pocit, mi i psala e-mail. Já tam taky mám miliardu mailů, konečně to musím projít. A vychází 27. Října, října, Uxis. Příběh francouzské princezny a královny holandské. Dobře, zkusím to přečíst, ale možná špatně, takže se omlouvám. Hortenzie de Bea... Je to... Uh, působivý, působivý, příběh Hortenzie, dcery Josefiny, jde uh, právě B něco, a nevlastní dcery Napoleona Bonaparta. Vyprávěný atraktivní formou deníku. Uh, já mám pocit, ale teď se možná pletu, ale že ta dívka taky byla přinucena k sňatku s určitým mužem. To manželství nevím, jak moc bylo šťastné, ale teď nejsem si zdaříkám zda říkám uh, fakta, jo. Teď jakože mám pocit, že jsem to někde četla, ale nejsem si úplně jistá. Takže historický román od české paní autorky. Převrácené životy 27. října, kniha Zlín, příběhy 20. století. Publikace vychází z dokumentárních filmů vytvořených v roce 2019 ve spolupráci České televize a archivu Paměť národa. Je to soustředěno na listopad 1989 a vše kolem něj poslali je na levo. 27. října Fragment. A tato knížka je velmi dobře hodnocená v zahraničí. Tím velmi dobře, myslím, opravdu velmi dobře. Na Goodreads 4,29. Autorka Česku není úplně neznámá, od ní už vyšla knížka Dívka v modrém plášti, a tady toto, um, my se ocitáme v roce 1945 na konci války, kdy naše hlavní hrdinka, 18-letá je židovka, ale přežila holokaust. Ona přežila holokaust, přežil holokaust ještě její bratr, nebo ona si to aspoň myslí, ona ho právě hledá. Oni jsou rozdělení, ona ho hledá, ale veškerá jejich zbývající rodina zemřela. Um, Ona ho hledá a proto se teď vydává na cestu zničeným Polskem a Německem a ze střípků bolestné minulosti se snaží poskládat lepší budoucnost a není sama. Poznává Miriam, dívku, která hledá své dvojče a doufá, že přežilo děsivé lékařské experimenty. Nebo Josefa, mladíka, který se svou uhrančivou tváří skrývá mučivá tajemství. Takže prostě další knížka, která nějak souvisí s holokaustem, s válkou a další knižka, kterou chci. Tak a poslední kniha, už jsme tady, číslo 91, už jo, se teď půjdu uvařit nějaký horký horký čaj, protože dneska ještě potřebuji točit jedno video a pak ještě nejlépe brigádu, ale já v té brigádě taky jsem uh, teďka ve stádiu, že potřebuju natočit takhle, že sedím u počítače a mluvím, takže možná to budu muset nechat až na zítra, nevím, každopádně, jako zatím ten můj krk úplně umírá, ale já doufám, že si zvyknu. Tak, já jsem se jestli tohle vůbec někdo jako dokoukal. To je strašně dlouhé. A hlavně doufám, že fakt je. Prostě prosím, napište mi všechny vaše Dojmy <laughs> na všechno. Tak, uh, poslední kniha od Petra Trimejna, Smrt z milosti. Uh, je to autor, kterého má moc ráda moje babička, uh, je to autor uh, historických detektivek, které ovšem nejsou úplně jednoduché typu pan Vondruška. Teď jako nechci zhazovat tvorbu pana Vondrušky, to bych si nedovolila. Uh, navíc každý, uh, každá kniha má svého čtenáře. Já to myslím spíš z toho hlediska, že Petr Trimain oproti třeba panu Vondruškovi je autorem, uh, který je na své čtenáře hodně náročný. Jo? ten Ban Vondruška, to, to jsou knížky, u kterých si odpočinete, které čtete, on tu historii podává dost tako, takovou přijatelnou formou, fajn, jo, že se to prostě čte, odpočíváte, a tady ne, Peter Trimane je poměrně náročný na své čtenáře, musíte se soustředit, je to, nechci říct, že složité, ale jako fakt jako je náročný, jo, takže i moje babička říká, že se musí soustředit a že rozhodně Peter Trimane je za ní jeden z těch nejnáročnějších čten, autorů na své čtenáře co se týká historických detektivek. Uh, vychází 29. října u Vyšehradu a ocitáme se teda v Irsku v 7. století a uh, je to osmý případ sestry Fidelmy, takže moje babička bude mít velkou radost z toho, že ta knižka vychází. No a my se dostáváme na konec, takže mě nezbývá, než vám poděkovat, uh, že jste to se mnou vydrželi, pokud někdo to opravdu dokoukal. Uh, jak jsem říkala už několikrát, v tomhle případě fakt budu strašně ráda za vaše názory, jakékoliv. Můžete mi i napsat, co vy a lákačka, jestli chcete nebo nechcete, protože já už jsem se ptala několikrát, tak můžu se zeptat teď po dvou letech a čtvrt, jestli chcete lákačky nebo ne, protože je pravda, že ono je to aktuální vždycky vlastně jenom ten jeden měsíc a jsou to videa opravdu velmi náročná vlastně po všech stránkách, ať už je to stránka natáčecí, ať už je to stránka příprav jo, a tak dále, že místo toho bych v podstatě mohla přičíst knihu, možná i více knih. Ale zároveň, jako mě to baví, tak uvidíme. Budu každopádně ale velmi ráda za vaše názory a postřehy k čemu koli a když mi napíšete, jestli za vás lákačka ano, nebo ne, tak budu úplně nejvděčnější. Takže já vám přeju krásný večer. Uvidíme, kdy se to video nahraje na YouTube. Teďka je 10 hodin večer, takže um, já bych chtěla, aby do půlnoci bylo online, ale těžko říct, uvidíme. Děkuji vám teda za pozornost. Buď v popisku videa, najdete seznamy všech knih, a protože jich je 91, tak kdyby to bylo už moc znaků na popisek, tak se tam pokusím nahrát. Nějaký PDF soubor, ke kterému se můžete prokliknout, abyste to viděli ještě všechno na, vaš, na vlastní oči. Budete tam mít vždycky název knížky, nakladatelství a datum, kdyby ta kniha měla vyjít. To je teda za mě všechno. Opatrujte se, ještě jednou vám Děkuju, budu se strašně moc těšit na komentáře a um, to je první část lákačky na říjen. Hezký večer!